Tři králové se vydali na svou obchůzku také v Žirovnici. Starého zvyku se tady už loni ujali skauti, kteří přijeli nabídku okresní charity v Pelhřimově, aby pomohli s dobročinnou sbírkou. Musím říct a děkovat všem lidem dobrý vůle, který jako v loni nám dali. A vybrali jsme v loni pro charitu Pelhřimov 8400 za 2,5 hodiny. Jo, byli jsme 3 skupiny. 2 skautský a 1 rodina, skupina, 3 králů a letos máme to samé, zase 2 skautské skupiny a 1 rodinná skupina, takže kluci už se teď těší. Místní prý si na návštěvě 3 králů zakládají. Potrpějí si hodně a hlavně ta starší generace. A ta starší generace je u nich vidět taková radost, že na ně lidi nezapomínají, že tam i děti dojdou, zaspívají koledu, je to takový příjemný. Koledníci se k domovním dveřím vydávali s dobrým úmyslem a tradičním zpíváním. Připravené měli i kalendáříky a cukříky jako drobnou pozornost štědrým dárcům. Jací ti 3 králové vlastně jsou, jak se všichni jmenují? Kašpar, Melchior a Bartazar. A který jsi ty? Bartazar. Jaká to byla příležitost? Kam se vlastně ty 3 králové podle té legendy, podle té pověsti, kam se vydali? Do Betléma. A koho tam chtěli obdarovat? Za kým šli? Šli za Ježíškem. Pokolikáté ty jdeš tady v té sbírce, pokolikáté děláš krále? Poprvé. Členové skautského oddílu mají pestrý program po celý rok. Jezdíme na lodí, chodíme na procházky, opíkáme buřty, učíme se novým věcem a tak dále. A taky tábor určitě. Tou nejčerstvější vzpomínkou v paměti malých skautů teď ovšem zůstane 3králová koleda. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Základní umělecká škola v Žirovnici přichystala na 6. ledna 3králový koncert. Poprvé se při této příležitosti setkali příznivci hudby v budově někdejšího pivovaru. Taky chceme oplatit něco našim kamarádům, to je klarinetový kvartet z Prachatic, aby si zahráli u nás v Žirovnici, protože my už jsme v Prachaticích hráli 2x a tak jim to dneska oplatíme a zítra ještě spolu hrajeme v Plané nad Lužnicí. A tak jsme říkali, že na ty 3 krále by bylo dobré zahrát tady v Žirovnici a myslíme, že to je takový datum, který se jí hodí k tomu, je volno, nejsou ještě plesy a tak, takže by mohli i lidi přijít a že by se jim to mohlo v tomto čase, bytě Sibérie zrovna venku, mohlo se jim to líbit a hodit do toho jejich kulturního vyžití. Organizátoři se nemýlili, sál se rychle zaplnil do posledního místečka a všichni netrpělivě čekali na místní hudebníky i hosty. Žirovnická Saxmania se představila první. My, konkrétně saxofonový kvartet, my máme takový mix skladeb od populárních swingových skladby a evergreeny a tak, aby to bylo pro ty posluchače co nejlepší, nejpříznivější. A myslíte, že by se z toho mohla stát 3králová tradice? No tak možná, že jo. Zatím to vypadá, že lidi chodí a že přijdou opět a je to zase něco, co všude není, protože ty kvartety nejsou všude a je to zajímavá hudba. Klarinetový soubor Prachatice už spolu hraje 10 let. Toto vystoupení u nás v Žirovnici, jestli mám tak nějak si dobře pamatuje, tak je asi kolem 250. vystoupení za tu naši historii už. Z koho je vlastně tvořen ten váš ensemble? Je tvořen z mých bývalých žáků. Já jsem vlastně učitel v základní městské škole Prachatice, ale dneska jsou tu vlastně kamarádi a vlastně co opustili tu základní městskou školu, tak se s nás stali ty kamarádi a hrajeme vlastně dál. Takže jsou to vlastně dobrý kamarádi dneska. Potrpíte si na nějaký žánr, nebo jste na dnešek připravili nějaký speciální repertoár? Co zazní? Myslím si, že vždycky nejvhodnější pro takovou krásnou příležitost zahrát si je, aby ten repertoár byl pestrý od každého něco, takže asi určitě zařadíme něco z klasiky, něco ze swingu, něco z filmové tvorby, prostě od každého něco. Sálem zněly známé melodie v pozoruhodných aranžích a návštěvníci koncertu určitě nelitovali, že se vydali za uměleckým zážitkem sněhovými závějemi a v silném mrazu.
Hned od začátku ledna se opět scházejí maminky se svými ratolestmi v bývalém pivovaru. Každý čtvrtek tady na ně čeká se zajímavým programem Perleťánek. Tak dneska vyrábíme strašidelné lampičky a potom budeme dělat krmítka pro ptáčky. Je to vaše vlastně pravidelné čtvrteční odpolední setkání, kdy ještě tady maminky s dětmi mohou tvořit a setkat se. No, vždycky ještě ráno máme, ale to je pro ty maminky do 3 let s dětma. Jak dlouho tady vlastně už Perleťánek působí? No už hodně let, ale teda za mýho působení 1,5 roku to máme. No a jak se vám osvědčily tyhle ty aktivity dopolední, odpolední, co třeba děti a maminky nejvíc společně baví? Tak asi nejvíc je baví to zpívání. Teďka třeba jako dopoledne chodí většinou teda do toho 1 roku děti, takže v podstatě ty výtvarné aktivity s nima až tolik nejdou, protože to všechno zatím jí, takže to zpívání děláme asi nejvíc momentálně. A masáže teda, na ty taky začaly jako maminky chodit. Děti si tvoření moc užívali a s barvami si velmi dobře poradili. Na nabarvené lampičky ještě vystřihovali oči a ústa. S chutí se pustili také do výroby krmítek pro ptáky. Nejprve namazali papírové role medem a pak je obalovali v semínkách. V lednových mrazech určitě přišli opeřencům vhod. Snažíme se teda s dcerou a s malým Filipkem každý týden, když nám to teda čas dovolí. Tak každý týden tady. Tak nějak převážně pracujeme, no. A co vás tady nejvíc baví? Tak docela ta výroba, ale ne po každý se to dá s dětma, že vydrží, no. Takže jako teď jsme dělali na Vánoce docela hezký si i domů jakože ozdoby, takže jsme byli docela nadšený všichni. A... Já jsem tady skoro s 2letou dcerou, jsme teda tady po druhý a co k tomu můžu já říct, tak mně to přijde jako dobrá příprava na školku. Vlastně pro malé děti, že si zvyknou bez toho, že tam vlastně není za nima maminka, že si hrajou s jinýma dětma, je tady spoustu různých tét a je to takový i relax. Obvykle se v Perleťánku schází 5, ale i 10 maminek z potomky. Rozpočet města Žirovnice se i letos pohybuje kolem 50 milionů korun. Provozní rozpočet byl schválen už loni v prosinci. Větší opravy a investice máme potom v té zvláštní části rozpočtu, v té nespecifikované rezervě, kde máme v současné době asi kolem 20 milionů korun a z nich budeme ty finanční prostředky uvolňovat. Po 2 letech působnosti zastupitelstva si tady tak říkajíc udělali inventuru a rozhodli se, kam budou letos i v nejbližších letech investovat. Finance půjdou do městských lesů, do infrastruktury a komunikací i do sportu. Do té oblasti lesů dáváme jednak investici do lesních cest. Chceme vylepšovat tu lesní infrastrukturu, ale nejenom ve vztahu k tomu hospodaření, ale chceme, aby vždycky to byly komunikace, které budou sloužit v budoucnu i turistickému ruchu. Takže zpřístupňujeme tím lesy cykloturistice a i normální turistice. Připravuje s městem počátky vlastně cyklotrasu, která obě dvě města spojí. Jsme nyní před územním řízením. V podstatě se dá říci, že s vlastníky jsme dohodnutí a chtěli bychom na konci roku 2017 podat žádost o dotaci a následně potom realizovat. Město by také rádo provedlo rekonstrukci Hajkovského rybníka. Pro nás dost důležitý zdroj pitné vody a tam děláme odbahnění toho rybníka a zároveň opatření, abychom snížili vliv přívalových dešťů na kvalitu té surové vody. Odbahnění rybníka se bude realizovat, pokud bude vypsán vhodný dotační titul Ministerstva životního prostředí. Z hlediska infrastruktury připravujeme dokončení akce, která se nazývá ZTV Počátecká ulice, kde by mělo být vystavěno pět stavebních parcel, čímž dokončíme tuto oblast a zároveň v této části chceme propojit tu první etapu s druhou etapou. Dále z té městské infrastruktury tady chceme provést rekonstrukci Popelínské ulice, tam je to hodně závislé na tom, jestli v letošním roce kraj do této komunikace bude chtít investovat prostředky. V rozpočtu to má kraj schváleno, tak věříme, že v letošním roce k tomu konečně dojde. Žirovnice také bude investovat do nemovitých památek. Na město přechází od církve objekt kaple na hřbitově.
jakmile se nám podaří teď vyřešit ten převod vlastnický, tak bychom žádali o dotaci a chceme v roce 2017, pokud se to nepodaří, v roce 2018 dokončit rekonstrukci hřbitovní kaple svatého Jilí. Fotbalisté a příznivci tenisu se mohou těšit na nová sportoviště. Chceme, aby lidé sportovali čím dál víc a hlavně mládež, abychom přitáhli na sportoviště, a myslím si, že ta cesta zkvalitnění té sportovní infrastruktury k tomu vede. Chceme rozšířit fotbalové hřiště o tréninkovou plochu. Tu by mohli využívat nejen fotbalisté, ale i další sportovci. Ten druhý projekt pod sportovní halou, která nám vytváří zázemí pro sportovní činnost, tak bychom rádi vybudovali dva tenisové kurty. Kurty za přibližně 2 miliony korun město pořídí z vlastních prostředků. Tréninková plocha by měla stát 9 milionů a město již požádalo o dotaci. Žirovnická sokolovna se oblékla do zeleného hávu. V sobotu 21. ledna tady totiž místní myslivecké sdružení uspořádalo už 17. ples v řadě. Hned u vchodu přivítala návštěvníky plesu malá přehlídka zvěřiny, která figurovala i na předních místech tomboly. V tombole, jak vidíte, tak máme prase divoký, danče, srnčí, muflonče a 5 zajíců, a 30 bažantů a 45 kacher. Celkem asi 94 cen zvěřinových, no a zbytek do 500 místní podniky, a který nám sponzorují de facto tenhle ples. O tombolu byl nemalý zájem a lístky za 20 mizely před očima. Protože byl téměř každý druhý lístek výherní, úspěšnost byla veliká. Co jste vyhrála? Srnku, kačenu, víno. Tohle to nevím, co to je. Pojďte se sem. A co budete dělat s tou divočinou? Můj manžel ji rozporcuje a budeme jíst. A na jaký způsob to máte nejradši? Já nevím. Naložím to a převážně jsem dělala guláš. A zkusila jste tombolu? Jo, něco málo jsme tam vyhráli. Něco málo máme. A co třeba? Myslím, že tam je nějaký lovecký salám, nějaký tričko, říkal muž, ale žádná zvěřina, to ne. Vyhrál jsem kačenu, no. A co s ní uděláte? No, ještě nevím, asi někomu dám. Co by to bylo ale za ples bez pořádné muziky? Tu si stejně jako loni vzala na starost jindřichohradecká hudební skupina Scarlet, která se dala dohromady teprve před 3 roky. Hraní v Žirovnici si velmi pochvaluje. Z našich zkušeností teda můžu říct, že myslivecké plesy jsou nejlepší a patří lednu vždycky. A v Žirovnici konkrétně výborný sál, výborná sokolovna, výborná akustika a výborná parta lidí. To dokazoval i pohled na parket, kde bylo pořád plno. Tanečníci předváděli, že zvládají nejen klasiku, ale i moderní styl. Komu se nechtělo tancovat, mohl si dát malé občerstvení v místním bufetu. V nabídce samozřejmě nechyběla česká klasika, jako například guláš nebo svíčková s knedlíkem. Každý si tady našel to své a všichni si mysliveckých ples pěkně užili.